to myslím, že ten vývoj utkání byl pro nás příznivý, tak i ten první poločas byl určitě pozitivní, ale pak, jak se dostaneme do toho tlaku, nevyhráme souboje nebo si neudržíme míč na polovině soupeře, tak je těžké bojovat se Slováckem přes osobní souboje, což vůbec nebyl plán a tam nás převálcovali druhý poločas. V tom nasazení ty cíly a vyhraje souboje. Chceme zajišťovat, zbojovat, ale už se nám to tak nedařilo jako v první půli, kde přišly ty centry a v tom jsou Slovácko nebezpeční. Když neumíme využít na 2-0 nebo na 3-0 šance, co jsme si vytvořili první poločas, tak nemůžeme být zklamaní a čekat, že na Slovácku uspějeme. K tomu se přidá jedna školácká chyba, která rozhodne zápas prostě. Byla to poslední šance asi v této sezóně trošku zatlačit na Slovácko, snížit ten náskok. Pokračujeme poslední tři zápasy, snažit se ctí uhrát, tak jak jsme si to řekli předtím, než jsem to převzal, tohle mužstvo. A uvidíme, jak to padne. Budou hrát ti, co mají zájem, co vynaloží energii, jak v tréninku, tak v těch zápasech, které hrajeme. A podle toho se budeme zařizovat realizačním týmem.